činí výkon v třífázové soustavě, která má 4 pracovní vodiče. Zde je uveden příklad takovéto soustavy. Ta soustava má 3 fáze, 3 fázové vodiče, L1, L2 a L3. Na tyto vodiče, na ty jednotlivé fáze je připojena zátěž, která je propojená do uzlu, uzel je vyveden a je propojen nulovým vodičem s uzlem zdroje. Vodič označen písmenem N. Ještě teoreticky by zde mohl být jeden vodič, ochranný vodič, já to napíšu do závorky PE, ale ochranným vodičem za normálního stavu neteče proud, nebo tam teče nějaký malý unikající proud, proud tam teče pouze za poruchy. Takže ten ochranný vodič nebudu zde uvažovat. Tato soustava by mohla být třeba označená TNS. To by bylo za předpokladu, že ten vodič N je propojen s uzlem zdroje a ten uzel zdroje je uzemněn. Nebo by to mohla být taky soustava TNC, kdyby místo toho vodiče N by tady byl vodič PEN, který by slučoval funkci, kombinoval by funkci nulového vodiče a ochranného vodiče. Nebo by to taky samozřejmě mohla být soustava IT, to je za předpokladu, kdyby vlastně žádný bod z té soustavy by nebyl uzemněný. Zpátky k měření výkonu. Pokud chceme měřit výkon v této soustavě, tak máme tam několik možností. Můžeme například použít třeba jeden wattmetr. Tak já ten wattmetr zapojím do první fáze, použiju zde wattmetr V1, jeden wattmetr, a u toho wattmetru zapojím proudovou cívku, nebo proudový okruh, do série s tou zátěží. Zde je vstup. Napěťový okruh připojím na vstup proudového okruhu. Zde je vstup napěťového okruhu a konec toho napěťového okruhu připojím na vodič N. Zde si ještě vyznačím, jaký budeme mít napětí. Takže na tou proudovou cívkou nám poteče proud I1 a já označím zde proud I1 u zátěže a napětí na napěťové cívce toho prvního wattmetru je fázové napětí UF1, označím zde UF1. Zde toto napětí je v podstatě to napětí na té zátěži proti uzlu zátěže UF1. A protože předpokládáme, že se jedná o zátěž, je spotřebič, tak ten kladný směr toho proudu a kladný směr toho napětí musí mít stejnou orientaci. Proto ta šipka toho proudu směřuje směrem k tomu zdroji. Když tady dokreslím ty zbývající fáze, tak v té druhé fázi zde máme fázové napětí zde u F2 a zde máme fázové napětí u F3. Zde máme proud I2, zde je proud I3. Nulovým vodičem teče proud do toho uzlu, označím ten kladný směr takto, IN. Co se týče združeného napětí, tak združené napětí je mezi fázemi, takže to označím třeba například zde. Zde je napětí uzdružené. Takže kdybychom měli soustavu 230 na 400 V, tak mezi fázemi máme napětí 400 V, napětí mezi fází a nulovým vodičem, vodičem N, máme 230 V. Tak, takže zase zpátky k tomu prvnímu případu, když použijeme pouze jeden wattmetr, tak můžeme předpokládat, že třeba ve všech třech fázích je stejný výkon, pak celkový výkon P bychom spočítali jako 3x výkon, který ukazuje ten první wattmetr.
Ale samozřejmě to nemusí platit za všech okolností, takže to je jenom přibližně. Sice nám ten první wattmetr ukazuje výkon v té první fázi, P1, výkon první fázi je skutečný výkon P1 s čárkou, ale jak je to v ostatních fázích, nevíme. Samozřejmě nesplnili jsme Blondeauův teorém, že Blondeauův teorém říká, že když máme N vodičů, tak správně měříme jedině tehdy, když máme N minus 1 wattmetrů, kde jsme to nesplnili, tak bychom správně měli mít minimálně 3 wattmetry, máme jenom jeden, tak je to umělé zapojení a určitě zde bude vznikat nějaká chyba metody. Takže chyba metody určitě se nebude rovnat nule. Nule by se to rovnalo pouze v případě, kdybychom měli souměrnou a vyváženou soustavu. To znamená, že kdybychom na souměrnou napitou soustavu připojili souměrnou zátěž, tak vznikla by souměrná proudová soustava. Tím vodičem, nulovým vodičem by netek žádný proud a ve všech třech fázích by byl stejný výkon. Pak bychom si mohli prostě říct, že ten výkon, že to vynásobíme krát 3. Ještě jedno upozornění na závěr, na to je potřeba pozor, když se nastavují rozsahy u těch wattmetrů. Napěťová cívka v tomto případě je připojená na fázové napětí. Napíšu to sem pro jistotu. Napěťová cívka má fázové napětí. Fázové napětí. Druhý případ je ten, že použijeme 2 wattmetry. Použijeme wattmetr V1, který zapojíme třeba do první fáze, a wattmetr V2, který zapojíme do druhé fáze. Zase opět do série ze zátěží zapojíme proudové cívky, proudové okruhy těch wattmetrů, zde je vstup. U druhé fáze máme zde proudovou cívku, zde je vstup. Napěťové okruhy zapojíme tak, že u prvního wattmetru vstup napěťové cívky, napěťového okruhu, připojíme na vstup proudové cívky a konec připojíme na fázi L3. Na tu fázi, kde nemáme zapojen wattmetr. To samé provedeme u toho druhého wattmetru. Takže napěťovou cívku vstup napěťové cívky připojíme na vstup proudové cívky a výstup připojíme na fázi třetí. Kde samozřejmě bychom mohli to zapojit i jinak, že bychom ty wattmetry třeba dali do druhé, třetí fáze, pak bychom to připojili na první fázi, ale pro jednoduchost jsem použil první a druhou fázi pro to měření. V tomto případě celkový výkon spočítáme jako součet údajů prvního wattmetru plus údaj druhého wattmetru. Takže ten první wattmetr ukazuje P1 s čárkou, druhý wattmetr ukazuje P2 s čárkou. Tady jsem zapomněl uvést v tom prvním případě, že tady ten ukazuje P1 s čárkou. Takže v tomto případě sečteme ty údaje z prvního druhého wattmetru, sečteme dohromady a teoreticky by nám to mohlo dát celkový výkon. Ale nebude to úplně přesně, takže tam dám tečku. Zde se potřeba uvědomit několik věcí. První věc je ta, že ten první wattmetr nám neukazuje výkon v první fázi. Ukazuje nám něco jiného. To samý i ten druhý wattmetr neukazuje výkon ve druhé fázi. Ukazuje něco jiného. Ale když to sečteme dohromady, tak teoreticky by nám to mohlo dát celkový výkon. Zase opět zde jsme nesplnili Blondeauův teorém, použili jsme jenom 2 wattmetry a když máme 4 vodiče, měli bychom dle Blondeauova teorému použít 3 wattmetry, použili jsme pouze 2 wattmetry, tak to bude zatíženo nějakou chybou, je to umělé zapojení, takže chyba metody se určitě nebude rovnat nule. Nule se to bude blížit pouze za předpokladu, kdyby ta soustava byla vyvážená, proudově je vyvážená, a tím nulovým vodičem by netek žádný proud. Kdyby tím nulovým vodičem netek žádný proud, tak samozřejmě už bychom to měli jako jenom 3 vodiče a už by to splnilo ten Blondeauův teorém, tak za určitých okolností, když ta soustava bude vyvážená,
To znamená, že tím proudu je vážená tím nulovým vodičem, nepoteče žádný proud, pak by ta chyba metody se blížila k nule. Zde je zase potřeba si uvědomit, že na těch napěťových cívkách ten napěťový okruh má na sobě napěťové cívky mají na sobě združenou hodnotu napětí. Združená hodnota napětí. Takže pokud třeba v laboratořích budeme s tím experimentovat a budeme zkoušet různé způsoby měření, tak musí dát pozor na to, že zde musíme přepnout napěťový rozsah a přepnout to v případě, když jsem měl třeba soustavu 230 na 400 V, tak tady bychom měřili 230 V, tady by bylo napětí 400 V. Třetí případ je ten, kdy použijeme 3 wattmetry. Použijeme wattmetr V1, wattmetr V2 a wattmetr V3. Do každé fáze zapojíme 1 wattmetr. Takže zase zapojím proudové cívky zapojím do série s tou zátěží. Takže zde je první proudová cívka prvního wattmetru, zde je vstup. Zde je proudová cívka druhého wattmetru, zde je vstup proudové cívky. Zde je proudová cívka třetího wattmetru, zde je vstup. A napěťové okruhy připojíme, budeme napájet ze vstupu do proudových cívek. Takže v prvním případě máme zde napěťový okruh a konec toho napěťového okruhu připojíme na nulový vodič. Zde je vstup proudové cívky. Zde zase opět, když teď máme napěťovou cívku nebo napěťový okruh, tak vstup toho napěťového okruhu zapojíme na vstup proudové cívky a výstup připojíme na nulový vodič. Třetí případ, třetí fázi, zase zde máme napěťovou cívku, vstup připojíme na vstup proudové cívky, konec připojíme na nulovací vodič. První přístroj, první wattmetry bude ukazovat nějaký výkon P1 s čárkou, druhý výkon P2 s čárkou, třetí výkon P3 s čárkou. Celkový výkon dostaneme tak, že sečteme výkony těch jednotlivých wattmetrů, takže P se bude rovnat P1 s čárkou plus P2 s čárkou plus P3 s čárkou. Zde v tomto zapojení má to tu výhodu, že ten první wattmetr bude přesně ukazovat výkon v té první fázi. Druhý wattmetr nám bude ukazovat zase výkon přesně v druhé fázi. Třetí wattmetr nám bude ukazovat výkon v třetí fázi. V tomto případě jsme splnili Bondův teorém, takže chyba metody se rovná nule. Zde chyba metody se rovná nule, protože máme čtyřvodičovou soustavu a abychom správně měřili, musíme použít N-1 wattmetrů, v našem případě 4-1 jsou 3, když použijeme 3 wattmetry, tak jsme splnili Bondův teorem, je to takzvané klasické zapojení, chyba metody se rovná nule. Zde bych ještě uvedl, že zase na těch napěťových cívkách v tomto případě bude fázové napětí cívky, fázové napětí. Co se týče těch napěťových cívek, samozřejmě šlo by to zapojit i tak, že bychom ty napěťové cívky zapojili na výstup z těch wattmetrů. Nic by se na to nezměnilo, pouze by se na to změnila vlastní spotřeba těch přístrojů, kdyby jsme počítali nějakou opravu. Jak to vypadá, když budeme mít pouze 3-vodičovou soustavu, si řekneme nějaké další přednášce. Děkuji za pozornost.